15 minut jezdí a pak já nechci, aby jsi na to hřiště. Ty skorej, jak vylezeli. No, já ne, a tady ten baví pomá. Jo, to jsem koukala, no, to je dobrý. Jede ten
musím dát furt hodně. To je hodně nebo málo? Hodně. To je to taky velký. To je já? Yeah.